kolik, jaký byl ten objem? Čtyři kamiony? Čtyři kamiony, teďka poslední ty zakázky, no. Takže čtyři kamiony, lamina a člověk jako sám, OSVČ. Svým způsobem. Jak dlouho na to máš, abys to zpracoval a namontoval? Tahle bystr byl kamion a půl. No. A zmákli jsme to, dá se říct, za necelé 6 měsíců. Plus samozřejmě kování, že jo. A kdo to pro tebe dělá? Dělají to vlastně další stolaři, co mají jak kdyby tu dílnu. Že z nářezivé centra odvezu dílce, no, který jsou nařezaný, zahraněný. A oni už si to upraví, že jo, na drážkou, na záda, příříznou, co je potřeba, ale víceméně ty formáty už jsou hotové, takže kompletují. Ten byt je, jsou to městské byty vlastně, které se rekonstruují, takže oni vybourají starý jádro, postaví nový a my tam dodáváme kuchyňskou linku, spíšku a v chodbě jsou dvě skříně. Jedna 120 a jedna 60. Mě trošičku překvapuje to, že ty jako sám živnostník ses dostal tak velké věci. Ono to funguje i u těchto menších lidí, jo. Možná naopak, zase oni jsou spolehlivější, protože se na něčem domluvíme a oni opravdu fungují. Investor vlastně je město, který vlastně zadá, dělá výběrovku pro stavební firmy a ty firmy mají jak kdyby své dodavatele. Takže to je rozsekáno na několik zakázek, vy podepíšete smlouvu. Tak. Tady ty nábytkové věci ty děláš u nás, v nářezovém centru. A potom samotnou jako montáž a tady ty věci to dělají zase lidi, kteří jsou pro tebe. No a když pomineme tady tenhle velký kšeft, tak co většinou děláš? Kuchyně? Zakázkovou. Zakázkovou. Zakázkovou kompletní. No a když se podívám po té dílně, jedna formátovací pila, tam je nějaká malá olepka. Ty máš těch dílen asi víc, že? Říkal jsi. Jo. Je to ta dílna jednoduchá, ale v tom, že mám to nářezový centrum, že vlastně oni dodávají, kdyby ty dílce hotové, tak spousta strojů mě odpadla. Odstranil jsem takový ten článek toho začátku a můžu se věnovat jak kdyby té kompletaci a té montáži. To kdyby v této zakázce tě posune strašně dopředu. Že se dá objemově pak zvládnout. Si troufneš na velké věci, na které bys. Tím, že olepku vlastně dá se říct nepotřebujeme. Mně stačí opravdu tady tohle jednoduchý, když potřebuju na šuflatech něco zahranit 0,5, takže to si udělám, ale dvířka a korpusy jsou všechny zahraněny. No a jak děláš třeba konstrukční spoj, CNCčko nebo lamelovačka? Víceméně lamelovačka všechno. Lamelovačka, jo. I u tak velkých věcí, jo? I u takhle velkých věcí. No a prosím tě, když jsme u vestavených skříních, vozíš to v dílci a montuješ to u zákazníka, ne, nebo korpus? Slepený. Slepený korpus, jo. Takže je, jeden korpus je jako hlavní skříň a pak je nástavec. Tak. Co je nejlepší, co máš nejradši, jakou zakázku? Kuchyně je vždycky zajímavá, protože vždycky byla každá jiná. Člověk u toho přemýšlel a... Jiný průšvih. Asi tak, jo, tam neseděla zeď, tam roh.